Tak Oka. Požádáme o hodnocení utkání trenéra Žabin Viktora Pluču. Tak dneska jednoznačně jsme se prohráli hned úvodem utkání v první čtvrtině. Ve chvíli, kdy vstoupíme do zápasu takhle vyrovnaných týmů, kde rozhodou detaily a šňůrou 0-13 a následně první čtvrtinu prohráme 25-22, tak proti takhle silnému týmu se to strašně špatně dotahuje. Velký kredit mým hráčkám dneska, protože nám se to povedlo do puntíku. Ještě do poločasu jsme byli schopni smazat hodně bodový manko a dokonce jsme se dostali do třetí čtvrtině do stavu 41-41. Ale bohužel potom přišly hluchý místa v obraně, kdy my jsme především to, co jsme dělali velmi dobře v prvním poločase a to, co jsme dělali velmi dobře v minulém zápase, a to je obranný doskok, kde jsme pohlídali na pěti míčích Hradec, tak to celkový skóre je 18. To znamená, že jsme v druhém poločase propadli na 13 míčích a tam nás to zase zlomilo zpátky, ale prohráli jsme si to opravdu tou první čtvrtinou, protože nás to stalo strašně energie dotahovat a to prostě si my nemůžeme dovolit. Další odhad vývoje semifinálové série bude na 4 nebo na 5 utkání? Bude jednoznačně na 5. Myslím, a jiný náš cíl je prostě vrátit se zpátky a hrát konstantně prostě 40 minut bez výkyvů a pak si myslím, že prostě do toho pátého zápasu máme na to dostat a já v to doufám. Děkuju. Tak můžem. Stejně jako hodnotil utkání trenér Žabin, trenérka domácího celku Romana Práčková. Tak dneska jsme se asi nemohli přát lepší začátek, než bylo prvních 5 minut zápasu. Takže to, ten stůl konečně byl takový, že jsme si získali náskok. Že v Brně jsme museli dlouho dotahovat vlastně vedení soupoře a jsme se letěli hodně sil, takže dnes úplně jiný začátek. Ale samozřejmě jsme se nevyhnuli tak v průběhu utkání hluchým chvílím. Ale myslím, že soupeř v té chvíli začal být daleko agresivnější na doskoku soubojích 1-1. A jsme začali hrát zase individualisticky, přestali jsme se dívat a v té chvíli ten slibný náskok prostě byl pryč a začínali jsme od nuly. Takže jsem ráda, že to tenhle zkušený tým dokázal ustát a pod tvrdým bohoji, co jste všichni viděli, se nám se velmi tvrdě dneska, jsme to vítězství a štěstí dokázali urvat. A stejná otázka jako pro trenéra Prušu. Bude série na 4 nebo na 5? Já předpokládám, že mám odpověděl, ale nebudu myslet za něj, oni doufají, že bude, ale já nebudu predikovat, tedy zápasy jsou prostě poměrně vyrovnaný, těžký, náročný a samozřejmě čím dřív bychom to ukončili, byli bychom rádi, ale víme, že nás asi nečeká nic jednoduchý. Tak ať se tohle čtvrtek podaří na ten čtvrtý zápas. Děkuju, byli jsme rádi.